Hezký den, vážení přátelé. Zdravíme vás z webu www.životbezhranic.cz, kde jsme pro vás sestavili ryze nový affiliate program, do kterého máte možnost se zapojit jako affiliate partneři. Vydělávejte s námi, zapojte se do affiliate provizního programu životbezhranic.cz a propagujte e-book Magická slova mistrů života. Položte si tuto otázku. Rádi byste si pro sebe vytvořili další příjem z internetu? Získejte podíl z prodeje jako affiliate partner webu životbezhranic.cz a začněte vydělávat ještě dnes. Rozpoutejte svého finančního genia a začněte tvořit nekonečný proud příjmu z internetu. Naučíme vás dokonce jak, protože jsme připravili pro vás vzdělávací program, do kterého máte možnost se zapojit a máte možnost od nás získávat pravidelné e-maily s tipy a radami, jak propagovat nejlépe naši knihu a získávat tak další a další provize. Pak, když vás toto téma zajímá, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek a registrujte se do našeho affiliate programu. Přejeme vám hezký den a uvidíme se na druhé straně.